Dostala jsem nabídku od kolegyně, s kterou jsem dělala koučovací výcvik, jestli se chci zúčastnit tohoto projektu. Mě to zaujalo, říkala jsem si, uvidím, co z toho bude. A je dobře, že jsem se rozhodla, protože práce se mi líbí a doufám, že ji budu ještě dlouho dělat. Jednoznačně si myslím, že ano, protože projektu se zúčastňují děti, které chtějí, je to jejich dobrovolná volba. Dozví se tam něco o sobě, o tom, čeho se bojí, čeho se nebojí, po čem touží, co se jim líbí. A v každém případě můžou si tady zažít sami sebe, protože dostanou prostor vyjádřit to, co potřebují vyjádřit, můžou se vlastně podělit o své emoce, o své strachy, o své potřeby a vlastně já jim naslouchám. Projekt Restart mi přinesl určitě poznání, jak to vypadá v dětských domovech. Takový pro mě docela překvapení, že děti v dětských domovech jsou velice dobře zásobený takovou materiální péčí. Určitě je to pro mě zkušenost pracovat s dětma tohoto věku. A vlastně i moje práce se v průběhu toho mění, vlastně se vyvíjí. Vymýšlí se nové techniky, nové přístupy, takže to vlastně posouvá i mě a myslím si, že i ty děti. No, já si myslím, že dětem v dětském domově je třeba se věnovat minimálně zájmem, láskou, nasloucháním, empatií, vlastně porozuměním jejich životní situaci a jejich potřebám. A vlastně podle toho s nima jednat.